28. ročník bienále Mezinárodního fotosalonu Interfoto Club s nejdelší tradicí v České republice se blíží. Už mnoho let se do mezinárodní soutěže hlásí obrovské množství nejen českých, ale zejména zahraničních fotoklubů nebo fotografů. My jsme letos měli fotografie od 90 autorů z 25 zemí světa. Přišlo na nějakých 800 fotografií, takže opravdu bylo z čeho vybírat. Byly tam takové exotické země, jako je Irán, Austrálie, Čína. Žánrově jsou snímky velmi různorodé. Od portrétů přes dokument, krajinu až k abstrakci. Zastoupeny jsou barevné i černobílé fotografie. Vítězné a akceptované fotografie letošního Interfotoklubu budou vystaveny v jiných než obvyklých prostorách. Nemáme k dispozici výstavní síně zámku Vsetínského, takže museli jsme alternovat v pozici galerie Stará radnice a foaje kina Vatra. Tam proběhne také přehlídka těch nejlepších a oceněných prací a zároveň slavnostní vernisáž za účasti nového prezidenta Interfotoklubu, významného českého fotografa Jindřicha Štrajta. Bude tady opravdu velmi taková reprezentativní fotografická společnost a určitě také řada fotografů, kteří obeslali nebo kteří znají náš Interfotoklub, tak se přijedou podívat právě na tu vernisáž, která bude 31. ledna v 16 hodin. Vystaveny budou oceněné kolekce snímků z Francie, Ruska, Německa nebo Španělska, ale také Izraele či dokonce Austrálie. Úspěch zaznamenaly i práce fotoklubů z České republiky nebo sousedního Slovenska. 28. bienále Interfotoklub 2014 pořádá město Vsetín ve spolupráci s Domem kultury.